Možná jste před pár dny zaregistrovali zprávu o tom, že v Jindřichově Hradci někdo v Betlémě podříznul kozu a odnesl ji v igelitovém pytli. Každá taková zpráva mě raní, ale nečekal bych, že tak raní i spoluobčany, kteří se běžně cpou těly zabitých zvířat. Otřesný případ usmrcení zvířete vyšetřují jindřichohradečtí policisté. Představte si, že tam v centru města v Ohradě, která je součástí Betlému, zatím neznámý pachatel nožem usmrtil kozu anglonubijskou. V igelitovém pytli ji pak odnesl neznámo kam. Místní ve městě nic podobného nepamatují. Nebyl jsem si jistý, jestli jsem ve snu, anebo jsem se ocitnul v soucitném veganském světě, kde lidé již nemasakrují, netýrají a nevyužívají zvířata. Ta kozička to odnesla. Jež, to je škoda, to jsou lidi. Na to nenacházím slova, na to nejsou slova. Nejsem toho názoru jako život za život, ale jako tohle normální člověk nemůže udělat. Bohužel se ale nezměnilo vůbec nic. Stále žijeme ve světě, kde se každý den na jatkách zabíjí miliony nevinných zvířat. Lidé na vesnicích pořádají zabíjačky, což je pro mě jedna z nejodpornějších vražd, kterou jsem kdy viděl. Právě v těchto chvílích do ulic českých měst naváží kádě z kapry, které budou podřezávat před zraky spoluobčanů. Jak je možné, že se nad tímto nikdo nepozastaví a bere to jako samozřejmost? Pokud lidi se chovají ke zvířatům takhle, tak jak se mají chovat k lidem? Doufám a věřím, že lidé jsou už jen kruček od toho, aby si uvědomili, že zvířata, které kupují v obchodech, byly zabity a zemřely právě kvůli ním.